Ve vinárně Hradu Litoměřice převzali certifikáty o absolvování kurzů počítačové gramotnosti další seniori. Kurzy ve městě pořádá za podpory radnice občanské sdružení Klika 1. Jednalo se již o několikáté slavnostní zakončení kurzů, proto mezi seniory byli frekventanti s ukončením začátečnické i pokročilé úrovně kurzů. Ze strany města určitě zájem pokračovat a podporovat tuto aktivitu. Senioři mají eminentní zájem se vzdělávat při práci s počítači a svědčí o tom, že tak, jak absolvují ty základní kurzy, ze vrůvné seznámení se vůbec počítačovou problematikou a s fungováním počítačů, internetu, mailových pošt, Skypeů a podobných služeb, který internet poskytuje, tak potom následně celá řada z nich se přihlašuje i do kurzu pro pokročilé, kde už práci s počítačem či probírají více do hloubky. A myslím si, že i ze strany seniorů tato aktivita, kterou město vyvíjí a vynakládá na ně finanční prostředky, je velice pozitivně vnímána. Senioři vždy děkují za to, že jim tato možnost byla umožněna.